Posloucháte studio Kalich Svobodného rádia, posloucháte pořad politický islám. Minulý první díl čtvrté části politického islámu jsme ukončili druhou kapitolou nazvanou Etika z knihy Hadísi Mohamedova Suna. V dnešním druhém dílu čtvrté části politického islámu budeme pokračovat kapitolou 3 Džihad – a následně kapitolou 4 a 5 slzy džihádu a dhýmí z knihy Hadísi Mohamedova Suna. I nadále budeme čerpat z knihy doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Dosud všechny odvysílané díly lze najít v archivu Svobodného rádia. A nyní již pojďme k dalším kapitolám knihy Hadísi Mohamedova Suna. Kapitola třetí Džihad Korán 61.11 Uvěřte v Aláha a jeho posla a veďte boj za Aláha svým majetkem i svými životy, kdybyste jenom věděli, že to pro vás bude to nejlepší. Etika hadísů připravuje základy pro džihád. Existuje soubor etických zásad pro muslimy a jiný soubor etických zásad pro káfiry. Jsou dvě možnosti, jak přistupovat ke káfirům. Za prvé je možné považovat káfiry za podřadné a chovat se k nim laskavě. Druhá možnost je džihád. Přibližně 21 buchárího hadísů pojednává o džihádu. Džihád je jedinečné slovo. Doslova znamená boj nebo úsilí. V islámu se rozlišují dva druhy džihádu. Nižší džihád a vyšší džihád. Vyšší džihád je duchovní úsilí neboli vnitřní boj. Například odvykání od kouření nebo ovládání vlastní chamtivosti. Tento výraz se však nikdy neobjevil v žádném uznávaném hadísu. V buchárího hadísech jsou přibližně 2% hadísů, které vyzdvihují něco jiného než fyzický boj. Zbylých 98% hadísů od džihádu se vztahuje k ozbrojenému násilí. Islám se stal úspěšným díky násilí, a proto téměř každý hadís označuje džihád za nejlepší čin, který může muslim vykonat. Džihád neboli ozbrojený boj se obvykle nazývá svatou válkou. Ale tento pojem je zjednodušující a příliš omezený. Ve skutečnosti to znamená bojovat za Aláha a týká se to každého aspektu života. Tato dualistická etika, zavedená islámskými posvátnými texty, chovat se k muslimům určitým způsobem a ke káfirům jiným, je základem džihádu. Snad nejnázornějším příkladem tohoto dualismu je fráze známá všem muslimům. Svět je rozdělen na dar al-islám, tedy podrobená země, a dar al-harb, země války. Země války je země bez islámu a bez aláha. Země káfirů se musí stát zemí těch, kteří se podrobili islámu a jsou aláhovými otroky. Celá trilogie opakovaně zdůrazňuje, že islám by měl na káfiry vyvíjet neustálý nátlak. Vztah mezi islámem a zbytkem světa je proto buďto svatou válkou nebo dočasným mírem. Tento boj je trvalý, univerzální a povinný pro všechny muslimy. Jedinou přestávkou v džihádu je situace, kdy je potřeba nabít nových sil. Mír je dočasný. Válka je trvalá. Džihád se nachází ve všech třech textech trilogie. Džihád v hadísech Velká část hadísů se zabývá džihádem, a ten je v nich vylíčen velmi podrobně. Na základě Mohamedových dokonalých slov a činů dávají hadí si například pokyny k tomu, kdo může být zabit, za jakých podmínek a v jaké době, co přesně se říká v průběhu útoku, jak se vyrovnat s porážkou, co udělat s jak vybudovat morálku a mnoho dalšího. Hadísi jsou přesným taktickým manuálem džihádu. V hadísech se ozbrojený boj označuje jako boj za Aláha nebo pouze za Aláha. Základy džihádu Následující hadís zhrnuje všechny klíčové znaky džihádu. Pouze čtvrtá část od ní má náboženskou podstatu. Popisuje, že se celý svět musí podrobit islámu a káfiři jsou nepřátelé jednoduše proto, že nejsou muslimy. Aby islám získal tuto nadvládu, může použít zastrašování a násilí. Může se opřít o psychologický boj, zastrašování či krádež, zmocnit se válečné kořisti patřící káfirům. V Koránu jsou násilí a zastrašování vyzdvihovány na posvátnou úroveň. Mír přichází pouze s podrobením se islámu. Bůchárí 1.7.331 Mohamed Jsem obdařen pěti věcmi, které přede mnou nebyly dány nikomu. Za prvé. Aláh ze mě učinil vítěze díky posvátnému strachu, Zastrašujeme nepřátele na vzdálenost měsíční cesty. Za druhé, země byla stvořena pro mě a mé stoupence jako místo pro provádění modliteb a rituálů, proto se každý z mých stoupenců může modlit kdekoliv, kdy nastane čas provádění modlitby. Za třetí, mám právo brát válečnou kořist, i když nikdo přede mnou toto právo neměl. Za čtvrté. Byl jsem obdařen právem přímluvy v Den vzkříšení. Za páté. Každý prorok byl vyslán vždy jen pro svůj národ, ale já jsem byl vyslán pro veškeré lidstvo. Politický islám je univerzální a věčný. Muslim 001 0031. Mohamed. Bylo mi přikázáno vést válku proti lidstvu, dokud všichni nepřijmou za své, že není Boha nežli Aláha, neuvěří, že jsem jeho prorokem, a nepřijmou všechna zjevení, která jsou skrze mě vyslovena. Když to všechno učiní, ochráním jejich životy a majetek pokud to islámské právo nestanoví jinak. V tom případě jejich osud leží v rukou Aláha. Povinnosti Džihad je jedním z nejlepších činů, které může muslim vykonat. Bůchárí 2, 26, 594 Někdo se zeptal Mohameda, Jaký je nejlepší čin, který může muslim vykonat? Mohamed odpověděl: Přijmout Aláha jako jediného Boha a mě jako jeho proroka. Následovala další otázka. Jaký je další nejlepší čin? Mohamed odpověděl: Vést svatou válku ve jménu Aláha. Následná otázka byla: Jaké je další nejvyšší dobro? odvětil, vykonat posvátnou pouť. Abyste byli skutečným muslimem, musíte usilovat o to stát se džihadistou. Muslim 020 4696 Mohamed Kdo zemře, aniž by se podílel na džihádu a nikdy netoužil vést svatou válku, zemře smrtí pokrytce. Následující hadísy jsou prorocké. Džihad má být praktikován i v budoucnu. Bůcháří 4, 152, 146. Mohamed. Nastane doba, kdy lidé povedou svatou válku a budou tázáni. Je mezi vámi někdo, kdo byl přímo ve společnosti Mohameda? Oni odpoví. Ano a pak dosáhnou vítězství. Znovu povedou svatou válku a budou tázáni. Je mezi vámi někdo, kdo byl ve společnosti Mohamedových společníků? Oni odpoví ano a pak dosáhnou vítězství. Muslim 020 4712 Mohamed Dobudete mnoho zemí a Alách vám zajistí vítězství nad vašimi nepřáteli v bitvě, ale nikdo z vás by neměl přestat praktikovat kvůli válce. Boj ve jménu džihádu se vyžaduje od všech muslimů, kromě těch, kteří mají chatrné zdraví nebo jsou postiženi. Vykonávat džihád je záslužnější, než sedět doma. Džihad je pro všechny muslimy vždy a všude povinný. Buchárí 6, 60, 118 Poté, co byl Mohamedovi zvěstován následující verš, zavolal písaře. Věřící, kteří sedí doma, nejsou rovni těm, kteří usilovně bojují za Aláha. Když písař dorazil se svými psacími pomůckami, Mohamed mu nadiktoval své zjevení. Ibn um Maktum, který byl na místě přítomen, zvolal: O Mohamede, ale já jsem slepý. Na základě toho Mohamed předal nové zjevení: Korán 4:95. Věřící, kteří zůstávají doma v bezpečí, kromě těch, kteří jsou nemohoucí, nejsou rovni těm, kteří usilovně bojují celým svým majetkem a svými životy za Aláha. Jakmile vůdce svolává k džihádu, každý muslim by se měl i hned přidat. Bucharí 4, 52, 42, Mohamed Po dobití Meky není důvod odcházet do Medíny, Avšak svatá válka a ochota se jí zúčastnit přetrvávají. Pokud váš vůdce potřebuje vojáky, i hned mu přispěchejte na pomoc. Džihád je nejlepší čin. I za ten nejmenší čin ve jménu džihádu je větší odměna než za modlitbu nebo půst. Bucharí 4, 52, 44 Jeden muž řekl Mohamedovi, řekni mi, za který čin je stejná odměna jako za džihád. Mohamed odvětil, neznám žádný takový. Prorok se pak zeptal, může muslimský voják na bojišti vykonat modlitby podle rituálu nebo držet bez přerušení půst? Muž odvětil, to nemůže udělat nikdo. Abu Hurajra k tomu dodal: Alách odmědí muslimského džihádistu i zastopí jeho koně, který je přivázaný, a pase se. Běžný džihádista je nadřazený světci. Bucháří 4.52.45. Někdo se zeptal Mohameda: Kdo je nejlepší osoba? Mohamed odpověděl, muslim, který využije všechnu svou sílu a veškeré prostředky v boji za Aláha. Tento člověk se pak zeptal, a kdo je druhá nejlepší osoba? Muslim, který zůstane v ústraní, modlí se k Aláhovi a nikoho neotravuje hloupostmi. Všichni káfiři, kteří bojují proti džihádu, schoří v pekle za to, že ochraňovali svou kulturu a civilizaci. Bucháří 4:52:72. Mohamed nám řekl, že mu Aláh zvěstoval, že každý bojovník padlý ve svaté válce půjde do ráje. Umar se zeptal proroka. Je pravda, že muslimové zabití v bitvě půjdou do ráje a káfiři zabití v bitvě se dostanou do pekla? Mohamed odpověděl. Ano. Muslim musí podporovat džihadistu všemi možnými způsoby. To zahrnuje financování bojovníků a podporu jejich rodin. Bucharí 4.52.96 Mohamed prohlásil: Každý, kdo vyzbrojí džihádistu, bude odměněn stejně jako samotný válečník, a každý, kdo poskytne náležitou péči rodinným příslušníkům svatého bojovníka, bude také odměněn stejně jako samotný válečník. Praktikování džihádu třeba jen jeden den zajistí věřícímu ráj a je lepší než celý svět. Buchárí 4, 52, 142 Mohamed prohlásil Bojovat proti káfirům v džihádu třeba jen jeden den je významnější než celá země a všechno na ní. Místo v ráji menší než náš bičík je větší než celá země a všechno na ní. Denní i noční výprava ve jménu džihádu znamená víc než celý svět a všechno na něm. Džihád může ustat pouze tehdy, když se celý svět podrobí islámu. Životy a bohatství všech káfirů mohou být a budou zabrány ve jménu džihádu. Ušetření budou jen ti, kteří se islámu podrobí. Buchárí 4.52.196 Mohamed prohlásil. Bylo mi nařízeno bojovat s káfiry, dokud všichni nepřiznají, že existuje jen jeden Bůh a tím je Aláh. Kdokoliv říká, že existuje jen jeden Bůh a tím je Aláh, ochráním jeho tělo a majetek výjima případu, kdy poruší islámské právo. V takovém případě bude jeho osud v rukou Aláha a ten rozhodne, zda ho potrestá nebo mu odpustí. Finanční podpora džihádu Aláh odmění ty, kteří přispívají na džihád a prokleje ty, kteří tak nečiní. Bucharí 2.24.522 Mohamed pravil Každý den sestupují z ráje dva anděle. Jeden říká, o Aláhu odměň ty, kteří přispívají na džihád. A druhý říká, o Aláhu zabij ty, kteří odmítají džihád podporovat. Podle Aláha by měl muslim své peníze utrácet za džihád. Buchárí 6.60.41. Hudhajfa pravil: Následující verš o finanční podpoře džihádu byl zvěstován Mohamedovi. Korán 2.195. Za Aláha, za džihád. Štědře rozdávejte, avšak nevrhejte se do skázy vlastníma rukama. Konejte dobré skutky, neboť Alách miluje ty, kteří dobré skutky konají muslim 020 4668 Mohamed prohlásil Kdo finančně podporuje bojovníka džihádu, je mravně rovnocený skutečnému bojovníkovi. Kdo se postará o bojovníkovu rodinu během jeho služby, je mravně rovnocený skutečnému bojovníkovi. Cíle Cílem džihádu je nadvláda islámu nad všemi ostatními politickými systémy a náboženstvími. Džihádista je nejčistší a nejlepší muslim. Bucháří 1 3 125 Muž se zeptal Mohameda. Mohamede, jaký způsob boje je považován za boj za Aláha? Někdo bojuje z hněvu, Jiný kvůli své hrdosti. Mohamed se podíval na muže a odvětil: Ten, kdo bojuje za nadvládu islámu, bojuje za Aláha. Odměna. Muslimský mučedník je ten, kdo zabíjí pro Aláha a pro islám. Jeho zabíjení však musí být čisté a musí být zcela věnováno Aláhovi. Pokud je jeho motivace čistá, pak se takový džihadista dostane do ráje nebo získá káfirovo bohatství. Buchárí 1, 2, 35. Mohamed prohlásil, když muž, který se připojí k džihádu, nebude k tomu donucen ničím jiným než upřímnou vírou v Aláha a jeho proroka a přežije, získá válečnou kořist nebo bude Aláhem odměněn po smrti. Pokud v bitvě zemře jako mučedník, půjde do ráje. Kdybych věděl, že to mým stoupencům nespůsobí potíže, nikdy bych nezůstal za svými vojáky, když jdou ku předu ve jménu džihádu. Kdybych mohl, bylo by pro mě potěšením zemřít při džihádu, být vzkříšen a stále znovu a znovu umírat jako mučedník za Aláha. Nezáleží na tom, jaký hřích džihádista spáchá. Do pekla se nedostane. 2, 13, 30. Jednou jsem, říká Abu Abs, slyšel Mohameda říkat, Každého, kdo si jen pošpiní chodidla při džihádu, Allah ochrání před peklem. Pravý džihádista musí věnovat svůj život a bohatství džihádu. Pokud bude schopen dosáhnout tohoto nejvyššího stupně oddanosti, nemůže takové jednání převýšit ani pouť do meky, takzvaná hadžič. Buchárí 2, 1586. Mohamed prohlásil, žádný jiný čin v průběhu roku není tak dobrý, jako vydat se na hadžič. Někteří jeho druhové se ho zeptali, a co džihad? Mohamed jim odpověděl, dokonce i džihad je méně významný, což ale neplatí, pokud člověk vědomě riskuje, a přijde o život a majetek ve jménu Aláha. Muslim 020 4649. Mohamed. Kromě dluhů jsou mučedníkovi všechny hříchy odpuštěny. Ráj leží ve stínu mečů. Muslim 020 4681. Mohamed řekl: Brány ráje leží ve stínu mečů. Jeden vandrák se zvedl a zeptal se Abu Musy, jestli slyšel, jak to Mohamed řekl. Ten odpověděl, že ano. Vandrák se vrátil ke svým přátelům a rozloučil se. Pak vytasil meč z pochvy, tu zlomil a odložil, zamířil na nepřítele. A bojoval dokud nebyl zabit. Muslim 020 4694 Mohamed muž, který odhodlaně vykonává mučednictví, má právo na svou odměnu, i když nebude zabit. Džihádista může přinést užitek islámu a také z toho může mít osobní užitek. Búcháři 3, 34, 313. V roce, kdy se konala bitva u Hunain, jsem, tedy Abu Katáda, odjel s Mohamedem. Mohamed mi daroval brnění, které ukořistil, a já jsem ho prodal. Za tyto peníze jsem koupil zahradu poblíž kmene Banu Saláma. To byl první majetek, který jsem obdržel po přestoupení na islám. Mohamed často používal peníze k tomu, aby ostatní ovlivňoval ve prospěch islámu. Bucháří 453 374 Mohamed. Dávám kurajšovcům peníze, abych je motivoval k věrnosti islámu, protože je to pro ně nová víra a ještě donedávna žili v nevědomosti zemřít v džihádu je tím nejlepším životem. Bucharí 5, 59, 377. Během bitvy u Uhudu se jeden muž zeptal Mohameda, kam půjdu, pokud budu zabit v bitvě. Mohamed odvětil, do ráje. Muž pak odhodil jídlo, které držel, připojil se k bitvě a bojoval, dokud nebyl zabit. Džihád bylo potřeba vést daleko od Arábie a to vyžadovalo rychlou dopravu. Proto Mohamed využíval kořist džihádu k budování kavalérie. Byl vojenským géniem, který plánoval daleko do budoucna. Bucharí 5, 59, 537. V den pádu Chajbaru Mohamed rozdělil válečnou kořist tak, že dal každému bojovníkovi jeden podíl a majitelům koní dva podíly. Nafi, další vypravěč, uvádí: Když voják poskytl svého vlastního koně, dostal tři podíly. Pokud koně neměl, dostal jen jeden. Nezáleží na tom, jak málo toho muslim udělá. Pokud zemře při džihádu, získá nejvyšší odměnu. Dobrá práce a mravnost bledne v porovnání s odměnou za vykonání džihádu. Buchárí 4, 52, 63. Muž s přilbou na hlavě se zeptal Mohameda. Měl bych se připojit k boji nebo nejprve přijmout islám? Mohamed odpověděl. Přijmi Aláha a pak se připojí k boji. Muž přijal islám a krátce na to byl zabit. Mohamed k tomu dodal. Malé úsilí, ale velká odměna. I když toho po přijetí islámu moc neudělal, bude bohatě odměněn. Zotročení káfirů a krádež jejich majetku pro Mohameda jsou posvátné činy, protože Mohamed je dokonalým vzorem chování pro všechny muslimy vždy a všude, je bohatství káfirů určeno k tomu, aby bylo zabráno ve prospěch islámu. Bůchárií 4, 53, 351, Mohamed Aláh mě oprávnil zabrat válečnou kořist. Aláh má smluvní ujednání se všemi džihádisty, Pokud zemřou při džihádu, Odmění je Alách více než všechny ostatní. Pokud nezemřou, budou mít užitek z krádeže. Proto mají džihadisté jistý prospěch v tomto světě i po něm. Buchárí 4, 53, 352, Mohamed Aláh slibuje džihadistovi s čistými úmysly místo v ráji nebo návrat domů s válečnou kořistí, a zaručuje mu, že bude po smrti odměněn. Sex Nucený sex se zajatkyněmi džihádu byl pro Mohameda a jeho druhy běžnou praxí. Tyto zajatkyně se staly sexuálními otrokyněmi a Mohamed si mohl vybrat z nových otrokyň ty nejpřitažlivější. Toto chování je v islámu dokonalým vzorem. Bucháří 3, 34, 431. Jedna ze zajatkyní byla krásná židovka Safíja. Dihja ji měl jako první, ale pak ji předal Mohamedovi. Mohamed schválil nucený sex s Káfiry. Bucháří 3, 34, 432. Seděl jsem, tedy Abu Said al-Chudri, s Mohamedem a zeptal se ho. Mohamede, někdy získáváme jako podíl válečné kořisti ženské otrokyně. Je samozřejmě v našem zájmu, aby si udrželi svou hodnotu. Sexuální otrokyně měly nižší hodnotu, pokud byly v době prodeje těhotné. Co si myslíš o přerušované souloži? Mohamed na to odvětil to děláte, raději to nedělejte. Je na vůli Aláha, jestli se dítě narodí nebo ne. Sebevražda je podle islámu hříchem, ale zabít sám sebe v džihádu není považováno za sebevraždu. Je to ve skutečnosti nejvyšší forma islámu. Bůchárí 9, 83, 29 cestovali jsme s Mohamedem do Chajbaru, když najednou někdo zvolal. Amíre, zaspívej nějakou svou píseň o cestování na velbloudech. Vyhověl jim, zaspíval několik písní, jejichž rytmus napodoboval tempo velbloudího pochodu. Mohamed z toho měl radost a zeptal se, kdo je ten muž. Amír, zněla odpověď. Mohamed pak odvětil. Ať s ním má Allah slitování. Několik z nás reagovalo. Mohamede, doufáme, že ho s námi nějakou dobu necháš. Byl však brzy ráno následujícího dne mrtvý. Velice nás to rozrušilo. Několik lidí poznamenalo. Škoda, že Amírovi dobré činy přišli v Niveč, protože je zatracen za to, že se zabil. Když jsem tyto poznámky slyšel, Přišel jsem za Mohamedem a řekl mu, Aláhu v proroku, obětoval bych pro tebe svého otce, ale lidé říkají, že je Amír zatracen. Mohamed odvětil, v tom případě ti lidé lžou. Amír bude odměněn dvojnásobně, protože usiloval o oddanost Aláhovi a bojoval v džihádu. Žádná jiná smrt by nepřinesla tak velkou odměnu. Pro džihad je trpělivost cností. Bůhárí 4, 52, 210. Jednou během bitvy Mohamed promlouval k lidem, když zapadalo slunce, a prohlásil: Nevstupujte dobrovolně do boje a neproste Aláha, aby vás ochránil od újmy, pokud opravdu do boje vstoupíte, mějte trpělivost a pamatujte si, že ráj leží ve stínu mečů. Dál pokračoval. Aláh, dárce Koránu, pán živlů a dobyvatel pohanů, porazí káfiry a dá nám vítězství. Vražda je taktikou džihádu a Mohamed ji použil při mnoha příležitostech v Arábii neexistoval jediný člověk, který by Mohamedovi oponoval nebo ho kritizoval, kromě těch, kdo uprchli nebo konvertovali. Vraždy byly běžné a lidé se jich obávali. Buchárí 452 265. Mohamed nařídil skupině pomocníků, aby zavraždili Abu Rafího, Jeden ze skupiny, Abdulách, se v noci proplížil do jeho domu a zabil jej ve spánku. Všichni káfiři, kteří jakýkoliv způsobem vzdorují, mohou být zabiti v souladu s džihádem. Buchárí 4, 52, 286. Když Mohamed jednou cestoval, přišel k němu káfirský špech. Po chvíli rozmluvy s Mohamedem a jeho druhý špech odešel. Mohamed na to odvětil, chyťte ho a zabijte ho. Já, tedy al akva jsem to tedy udělal. Mohamed mě odměnil špehovým majetkem a podílem na válečné kořisti. Zajatce je možné zabít, nebo je za ně možné požadovat výkupné. Buchárí, 4:53 367. Po bitvě u Badru se Mohamed vyjádřil k zajacům. Pokud by byl Almutým naživu a pokud by mě o to požádal, tak bych ty lidi kvůli němu osvobodil. Pro káfira neexistuje smrt, která by byla příliš bolestivá nebo krutá. Čeká je Aláhu v test v pekle, který je věčný a ještě krutější. Buchárí 8, 82, 795. Mohamed potrestal muže z urajínského kmene tak, že jim usekl ruce a nohy a nechal je vykrvácet. Následující úryvek ukazuje, že Mohamed používal propagandu jako jednu z nejhodnotnějších zbraní džihádu. Aláh podporuje propagandu a ponižování káfirů. Bucharí 5:59 449. Mohamed řekl Hasanovi, ponižuje, tedy káfiry, prostřednictvím své poezie a Gabriel tě ochrání. Muslim 031 074. Mohamed řekl Hasane, bet hýbíte, vysmívej se káfirům a zesměšňuje. Gabriel stojí při tobě. Tento hadís vyprávěl šů jenž je označován za věrohodný zdroj. Džihad je jedinou jistou cestou do ráje. Buhari 9, 993 549. Mohamed řekl, Alách slibuje, že muslim, který se bude podílet na džihádu bez nucení, pouze díky upřímné víře a touze sloužit Aláhovi, se dostane do ráje nebo se vrátí domů s Aláhovou odměnou či podílem na válečné kořisti. Poezie hadísů je tím nejelegantnějším vyjádřením džihádu. Bucharí 4, 52, 73, Mohamed Buďte si vědomi toho, že ráj leží ve stínu mečů. Džihád by se měl propagovat ve správnou dobu. Spěch není na místě. Bůchári, 4, 52, 86. Mohamed. Když se připravujete na boj se svým nepřítelem, nespěchejte. Toto je Mohamedova suna. Kapitola 4. Slzy džihádu. Následující čísla jsou hrubými odhady počtu káfirů, kteří padli za oběť politickým postupům džihádu popsaným v hadísech. Afričané. Thomas Sovel odhaduje, že přes Atlantik bylo převezeno 11 milionů otroků a dalších 14 milionů bylo posláno do islámských zemí Severní Afriky a Středního východu. Na každého zajatého otroka připadá smrt mnoha dalších. Odhady počtu obětí této nepřímé újmy se liší. Věhlasný misionář David Livingstone odhaduje, že na každého otroka, který dorazil na plantáže, bylo pět dalších zabito nebo zemřelo při nuceném pochodu následkem nemoci či strádání. Proto tedy na 25 milionů otroků, kteří dorazili na trh, připadá smrt asi 120 milionů lidí. Islám provozoval velko obchod s otroky v Africe. 120 milionů Afričanů. Křesťané. Počet křesťanů, kteří islám pro jejich vyznání připravil o život, je 9 milionů. Hrubý odhad Rafaela Mura v knize History of Asia Minor je dalších 50 milionů obětí z řad křesťanů ve válečném džihádu. Když připočteme milion afrických křesťanů zabitých ve 20. století, dostáváme se k číslu 60 milionů křesťanů. Židé Židé neměli v žádné zemi politickou nadvládu, a jejich oběti proto pčítají pouze několik tisíc lidí zabitých během nepokojů. Hinduisté Korenald Elst v knize Negacionismus v Indii odhaduje, že v Indii bylo při džihádu zabito celkem 80 milionů hinduistů. Dnešní Indie má v důsledku džihádu jen poloviční velikost starověké Indie – Hory poblíž Indie se nazývají Hindúkuš, což znamená pohřební hranice hinduistů. Počet obětí hinduistů 80 milionů. Budhisté Budhisté nedrží krok s vývojem válečnictví. Nesmíme zapomínat, že pouze křesťanům a židům je během džihádu povoleno přežít jako tzv. dhýmí, tedy třetí třída občanů podle práva šaria. Všichni ostatní musí konvertovat nebo zemřít. Džihád vyhladil buddhisty v Turecku, Afghánistánu, podél hedvábné stezky a v Indii celkem přibližně 10 milionů buddhistů. Celkem. Hrubý odhad počtu obětí džihádu je tedy 270 milionů lidí. Kapitola 5. Dhýmí. Korán 5.92. Poslouchejte Aláha a poslouchejte jeho posla a mějte se na pozoru. Jestliže se však odvrátíte, vězte, že náš posel má pouze povinnost oznamovat, jak se věci mají. Mohamed svou armádu vedl téměř 200 kilometrů z Medíny do Chajbaru a zaútočil na Židy. Islám zcela jasně zvítězil. Jakmile se muslimové chopili majetku Židů jako válečné kořisti, uzavřeli s Židy v Arábii dohodu nazvanou Dhima. Židé tam mohli zůstat a obdělávat půdu, pokud muslimským vládcům přenechávali polovinu svého zisku. Tak se stali Dhimí, kteří byli pod ochranou islámu. Výraz Dhimí tak stoupil v platnost jako označení druhořadých občanů, káfirů v zemi ovládané islámem. Dhýmí platili zvláštní daň a jejich občanská a zákonem stanovená práva byla do značné míry omezena. Jedinou možností zbavit se tohoto statusu bylo konvertovat k islámu nebo uprchnout. Díky daním vybíraným od dhými, islám prosperoval. Hadísů od Dhýmí je jen velmi málo. Byl to však další z Mohamedových politických vynálezů politika spálené země, vyvraždění všech káfirů, byla pro válečníka uspokojivá, ale měla jeden podstatný nedostatek. Jakmile válečník všechny zabil, musel si najít další práci. Mohamed proto přišel s politikou Dhýmí, pomocí které se vypořádal z Židy. Status Dhýmí byl později rozšířen na křesťany, zoroastriány, a další. Dualistická etika je jádrem celé koncepce dýmí. Politická podřízenost káfirů je možná jen tehdy, když jsou vnímáni jako oddělení od áhových pravých lidských bytostí muslimů. Sláva islámu nemá původ v islámu samotném, ale v bohatství a znalostech dýmí. Zatímco v Mohamedových dobách byli dhýmí učenci, málo který arab byl gramotný a jejich tradiční literatura tvořila lidová slovesnost. Světské znalosti islámu pocházejí od křesťanů, peršanů, židů a hinduistů. Islámu se připisuje záchrana znalostí starověkého Řecka, což je ironické ze dvou důvodů. Za prvé ke kolapsu byzantské řecké kultury došlo v důsledku džihádu. Za druhé řeckou filozofii přeložili do arabštiny sírští křesťanští dhýmí. Islámu se také připisuje hinduistický číselný systém. Muslimové jej převzali od hinduistických matematiků včetně číslice nula. Dnes náš číselný systém nazýváme arabskými číslicemi. Od koberců až po architekturu. Muslimové převzali všechny vynálezy od dhýmí. Ty jsou dnes nesprávně připisovány islámu. Seznam velkých islámských učenců obsahuje dhýmí s arabskými jmény, kteří žili pod islámskou nadvládou. V průběhu let v důsledku poklesu populace Dhýmí také skončil zlatý věk islámu. Dhýmí vytvářeli bohatství islámu. Bucharí 4:53 388. Juvalíra požádal Umara. Chalífo, poraď nám. Umar řekl. Měli byste pokračovat v Mohamedově politice týkající se dhýmí, protože daně, které oni platí, zajistí budoucnost vašich dětí. Mít status dhýmí znamená strádat. Bucharí 4.53.380 Umar vyhnal všechny káfiry z Arábie. Jakmile Mohamed dobil chajbar měl v úmyslu vyhostit židy ze země Aláha, Mohameda a muslimů. Židé však požádali Mohameda, zda by mohli zůstat výměnou za jejich nevolnictví a polovinu úrody. Mohamed odpověděl, za těchto podmínek můžete zůstat, dokud s tím budete spojeni. Židé zůstali až do doby, kdy je chalífa Umar vyhnal z Arábie. Po džihádu přichází politika dhýmí. Džihád zničí kulturu, politika dhýmí ji nahradí islámem. Afghánistán býval buddhistickou zemí, dokud nebyl dobyt islámem. Pákistán býval hinduistický. Egypt a ostatně celá severní Afrika byly převážně křesťanské. Pravidla pro dhýmí zavedl Umar II. Jeho smlouva zněla následně: Nebudeme v našich městech ani v našem sousedství stavět nové kláštery, kostely, klášterní školy nebo mnižské cely. Ve dne ani v noci nebudeme opravovat ty, které se rozpadají nebo se nacházejí v muslimských čtvrtích. Naše brány budou otevřené pro kolemjdoucí a cestující. Poskytneme stavu a nocleh po dobu tří dnů všem muslimům, kteří pojedou kolem. Nebudeme v našich kostelech a příbicích poskytovat úkryt špehům, ani je ukrývat před muslimy. Nebudeme veřejně projevovat svou víru, ani k ní nebudeme nikoho přivádět. Nebudeme žádnému ze svých potomků bránit v tom, aby se stal muslimem, pokud si to bude přát. Budeme projevovat úctu muslimům a povstaneme a uvolníme místo, pokud se muslimové budou chtít posadit. Nebudeme se snažit vypadat jako muslimové napodobováním jejich oděvů. Nebudeme jezdit na koni a ani nebudeme mít meč nebo nosit jakýkoliv druh zbraně ani zbraně vlastnit. Nebudeme vyrývat arabské nápisy na naše pečetě. Nebudeme prodávat fermentované nápoje. Skrátíme si vlasy na přední části hlavy, kromě krátkého pramene vlasů, udržovaného jako znak podřízenosti. Budeme vždy oděni stejným způsobem, ať jsme kdekoliv, a kolem pasu si uvážeme zunár. Nebudeme vystavovat kříže nebo své knihy u cest nebo tržnic užívaných muslimy. Kostelní zvony budou vyzvánět tlumeně. Nebudeme zvyšovat hlas při vyprovázení mrtvých. Nebudeme přijímat otroky, kteří byli přiděleni muslimům. Nebudeme stavět vyšší domy, než mají muslimové. Kdokoliv úmyslně udeří muslima, ztrácí ochranu danou touto dohodou. Al-Turtuší Siráš al sta strana 229 až 30 Tento výtažek však nezachycuje svět dhýmí v jeho celistvosti. Islám ovládal celý veřejný sektor. Vláda, vzdělání, styl oblékání, literatura, to všechno bylo islámské. Jedinými místy, kam islám nepronikl, byly domovy dhýmí. Káfir se statusem dhýmí nemohl svědčit proti muslimovi u soudu, a trestné činy proti dhýmí byly trestně stíhány jen ojediněle. Skutečný přístup islámu k dhýmí byl spíše pohrdáním nežli nenávistí, a s postupem času dhýmí vymizeli. Buď to odešli, nebo konvertovali k islámu. Být druhořadým občanem bylo příliš náročné. A daně navíc byly břemenem. Křesťané a židé postupně přebírali arabský způsob života. Začali se chovat k ženám jako arabové a jejich zvyky se čím dál tím víc přibližovaly zvykům islámským. Nakonec už bylo jednodušší přijmout islám jako své náboženství a zbavit se tak nátlaku a opovržení. Toto je Mohamedova suna. Kapitolou 5 jsme ukončili druhý díl čtvrté části politického islámu Hadísi Mohamedova suna. Příště budeme pokračovat kapitolou 6 Židé. Pro dnešek se s vámi loučí Ivan Votava.